Gratuluji, Gregu, to dopravní letadlo. Lezlo paní Rooseveltovou, zachránil jste jí život. Tohle půjde ve státek na dračku. Tazte zbraň. Bratra zabili před 21. narozeninami. A nechci, aby mě to potkalo znovu. Doma jsou lidé, kteří chtějí číst dobré zprávy. Ale oni nemusí psát dopisy rodinám mrtvých pilotů plukovníku. Já ano! Za druhé světové války velel major námořní pěchoty Greg Taťka Boynton letce stíhačů. Byla to sebranka ztracených existencí a bláznů, kteří se stali postrachem Jižního Pacifiku. Ve známost vešli jako černé ovce. Nova uvádí seriál Letka černých ovcí. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Mahdal, Petr Pospíchal, Miroslav Sajc, Michal Suchánek, Bohdan Tůma, Jakub Sajc, Martin Kolár, Ladislav Novák, Viktor Vrabec. Dále hrají v českém znění Regina Řandová, Dagmar Čárová, Marcela Tajchmanová, Jana Mařasová, Petr Oliva, Jiří Kodeš, Jan Pohan, Libor Hruška, Michal Jagelka, Martin Sobotka, Stanislav Lehký, Libor Terš, Jiří Kvasnička, Jiří Bakalář a další. První dáma na návštěvě fronty. Ve snaze pozvednout morálku navštíví Eleanor Rooseveltová jednotky v bojových liniích v Jižním Pacifiku. Je to velice nabitý program, ale první dáma se rozhodla, že navštíví 21 ostrovů, než se vrátí domů. Prezident sám povolil tuto cestu. Z Capitol Hillu ovšem členové kongresu vyjádřili svou obavu o bezpečnost první dámy, která se pohybuje tak blízko nepřátelských linií. Admirál Charles Taylor, dlouholetý přítel prezidenta Roosevelta, bude osobně zodpovědný za její bezpečí. První dáma bude cestovat letounem R4D, pilotovaným velitelem Samem Gibnem, který bude neustále doprovázen slavnou námořní letkou Létající hřebci. Kde jste, Létající hřebci? Hlaste se, Létající hřebci. Tady Stříbrná liška, slyšíte mě, Létající hřebci? Jak to myslíte, že jste ztratili Stříbrnou lišku? Pane, vletěli jsme do bouřky. Je mi jedno, do čeho jste tam letěli, najděte sakra to letadlo! Stříbrná liška volá Létající hřebce. Stříbrná liška volá Létající hřebce. Zdá se, že někdo má problémy, Gregu. Tamhle je na pátý, vypadá to jako dopravák. Jsou tam u nich zeky. Casey, ty zůstaň nahoře a kryj nás. Ostatní dolů. Tady černá ovce. Nějaké škody? Dostali jsme pár zásahů, ale je to dobrý. V tomhle lese byste se neměli potulovat. Vletěli jsme do bouřky a oddělili jsme se od doprovodu. No už jsou tady. Stříbrná liško, tady Létající hřebci. Všechno v pořádku? Teď už ano. Děkuji moc krát, veliteli černých ovcí. Vždycky rád pomůžu námořnictvu. Zaleďte na kávu. Koupíte nám tam drink. To jistě. Dobře, 180 na mě. Letíme domů. Ovce ve světle chramp. Dva týdny pro nás bylo každodenní rutinou startovat před východem slunce a do oběda doprovázet těžké bombardéry. A potom naprostá nuda. Incident s transportním letadlem byl příjemnou změnou. Pánové, chlast je slast. Tady další dávka. A co jako do toho všechno chcete dát? To by to vajíčka trochu kečupu. Hele, máš to, co? Samozřejmě, jo, že mám. Tak, šu,
tam s tím? Opatrně, je to čistý alkohol. Jasně. Nalej to tam. Abyste neskončili v nemocnici. Ahoj, Gregu. Přišel jsem na zkoušku. Máš tu čest, Gregu. Ochutnáš jako první. Nevylej si to na triko. Asi radši budu pít skotskou. Poslední dny skotský jsme vyměnili za sud oleje. Jak to myslíte, že už není skotská? To je pošta? Takhle brzo teda určitě ne. Žebe, nastartuj to. Co to může být? Dělej! Kdo to je? Tak dělej, Bregu. Na Vrala kávě jsme moc návštěv neměli. Když tohle R4D přistávalo, byly jasné dvě věci. Buď nás navštívil někdo důležitý, nebo máme nějaký průšvih. Tak to musí být průž. No a co jste provedli, studentíci? My nic. Vážně, my nic. Dejte to sem. Ano, pane. Dobře, tu kameru postavte sem a vy, pánové, tady na tu stranu. Berte ale ho co tu. To tady děláte? Až vám nic neuteče. Ano, pane, dělejte, jistě, chlapci, pojďte sem, ať kamera... Co to tady děláte? Rychle, dáme se do toho. Generále. Gratuluju, Gregu. Díky, k čemu, pane? On to opravdu neví. To dopravní letadlo vezlo paní Rooseveltovou. Zachránil jste jí život. Prezidentově ženě? Jimem. Admirál Taylor, major Boeing. Jestli jsme nic neprovedli, udělali jsme něco dobrýho. Jak to myslíš my, troubo? O tobě tam nikdo nemluví. Co říkáš trouba, ty? Tobě. Kapitáne Casey, přiveďte sem zbytek jednotky. Chceme vás vyfotografovat. Jo, jasně, jdeme. No. Pojďte. Tak, promiňte, pane admirále, vytrochu na stranu, pojďte blíž, pojďte. No tak. A pan major doprostřed, tak. A pan plukovník, pane plukovníku, vy se postavte Hele, se mnou, tak. Co se tady děje? Jeden z fotografů nám řekl, že dneska ráno zachránili život paní Rooseveltové. To byl asi jenom vtip. Ano, ano, to já myslím, že ne. Larry, můj Larry je hvězda. Jo, jasně. Zhodnotil jsem situaci a zjistil jsem, že musím hned zasáhnout. Promiňte, pánové, mohli bychom si ještě jednou vyfotit admirála Taylora a majora Boeingtona? Děkuji. Vystoupili jsme nahoru a potom jsme střemhlav letěli do... Dobře, takže a teď hezký úsměv. Díky. Děkuji, pánové. Ano. Admirále, námořnictvo bylo odpovědné za bezpečnost první dámy, tak proč ji zachránili mariňáci? No, vlastně patří svým způsobem pod námořnictvo, takže naše spolupráce je velice úzká. Jak byste to komentoval vy, majore? No, přesně tak. Admirál má pravdu, jsme jedna velká šťastná rodina. Na zdraví, admirále. Jsou mladí a dychtiví po všem novém. To musí být vzrušující práce. Co pak jsi mě neslyšel? Je to banda studentíků, co jim ještě teče mlíko po bradě. Rozumím, děkuji. Děkuju vám, seržante. No, abych k vám byl docela upřímný. Neměl jsem tušení, že je v letadle prezidentova žena, já... Jsem to nevěděl. Všichni jsme tu jeden tým, dělali jsme jen svou práci. Promluvte si třeba s mým zástupcem, s kapitánem Caseym. Tohle je, jak se jmenujete? Ned Waters. Ned, to je kapitán Casey. Life magazine. Aha, Life magazine. Ano, jaká byla reakce, když vám řekli, že jste zachránili život první dámě? No, já ani nevím, no asi jsem byl rád, že to tak dopadlo, ne? Musel jste být na sebe jistě hrdý. Nezměnil jste tím názor na důležitost vaší jednotky? Jo, to taky, ano. Jsem na tebe hrdá, Larry. Kapitáne, co děláte, když nelétáte? No, vlastně nic moc. Víte, je to trochu nuda, žijeme ze dne na den. O tom bych mohla vypravovat. Ano? Poslouchejte, už jste mluvil s Bobby Boylem? Boyle má nádhernýho klokana, sedí tamhle. Oh, díky. Tak vy tu pěstujete zeleninu. Jo. Na čem? K jídlu, jako potravu. Hele, čerstvá zelenina tady má cenu zlata. Proč se tolik staráte o toho klokana? Má skvělý levý hák, bude to šampion. Usmívej se, Roku. Vás často fotí, co, Boyle? Já nemůžu uvěřit tomu, co se tady děje. Já jo. Už jsem to jednou zažila. Ten den se hodně fotografovalo, ale příštího rána běželo všechno jako obvykle. Letěli jsme na Štěrbinu, abychom dávali pozor na nepřátelská letadla.
340. Veliteli Černých ovcí, tady je Spritus Marko, slyšíte mě? Tady velitel Černých ovcí, mluvte. Je změna rozkazu, Gregu, vy a vaše letka se budete hned hlásit na Espritus Marcos. Hned? Hned. Dobrý. Plukovník Lart tam není. A kde je? Je teď s generálem Moorem na velitelství. Velitelství? A kdy se vrátí? No, určitě až za pár hodin, odešli teprve před 5 minutami. Cože? Když věděl, že tady nebude, tak proč mě sem volal? On to nebyl, majore Boynton, to já. Morris Parker, zařizuje styk s veřejností. O co tady vlastně jde, plukovníku? Zajdeme do mé kanceláře. Na jednotku. Na jednotku. Jo, gratuluju. Máte tu skvělou skocku. To je mlíko? Vozím ho sem 3x týdně, bez toho bych nemohl být. Gregu, vy a vaši muži jste nám poskytli něco, o čem opravdu stojí za to psát, a taky nás sem okamžitě převeleli. Ano, ale neřekl jste mi, proč jste pro mě poslal. Oh, seržante Paule, přineste mi ten rozvrh. Gregu, jste teď na výsluní a my vám zaručíme, abyste tam taky hezky dlouho zůstal. Pane! Při tobě nemáme fotografování a pak rádiové spojení kvůli rozhovoru s Pearl Harborem a reportéři z Associate Press, a to je teprve začátek, jen začátek. Mohu se na to kouknout? Ještě. Díky. Fotografování, tiskovka, rozhovor pro United Press International. Správně. Plukovníku. Říkejte mi Morrisy. Morrisy. To dělat nebudu. A jsem si jist, že ani nikdo z mých hochů. Musíte se zvyknout, za pár týdnů budete starý profik a tohle vám i vašim lidem rozhodně pomůže. Přestaňte s tou legrací. Je tu válka a jediný důvod, proč jsme tady, je, že jsme bojoví piloti. Promiňte, majore, ale v tom se mýlíte. Právě teď je ta nejdůležitější věc, kterou můžete udělat pro marínu, tohle. Majore, obvykle je to tak, že námořnictvo a armáda snědí dort a vám mariňákům zbydou jen drobečky. Je to dáno tím, v jaké oblibě u veřejnosti jsou právě naše jednotky. No a tahle situace je pro nás příležitostí něco s tím udělat. Vy máte příležitost, pane. Najděte si někoho jiného. Děkuji. Ale majore... Dobrá skocka. Mějte se. Majore, Zdá se mi, že nechce spolupracovat. Děkuji, seržante, díky. Uděláme to. Půjde to klidně i bez Boyntona. Kde jsi tak rychle sehnal týdeník? No, kurierní pilot mi ještě něco dlužil, ale máme to jenom na hodinu. Tak dělej, dobře, dělej! Dobře, zasněte světlo. Eleonora Rooseveltová při své druhé plavbě po jižním Pacifiku zdraví majora Gregory Boyntona od námořního letectva. Major Boynton je jedno z leteckých S v jižním Pacifiku a jeho letka statečně zachránila letadlo první dámy, když bylo napadeno japonskými zery. Letka majora Boynton, které se přezdívá Černé ovce, je umístěna na malém tropickém ostrůvku Vela Lakáva. Jejich vynikající výsledky ve vzduchu jsou výsledkem disciplinované strategie a společného projednání taktiky, které probíhá před každou akcí. Podívejme se na Černé ovce. Poručík Jerry Breck z Wheelingu ze západní Virginie. Jerry nikdy nelétá na akci bez své Bible a po válce se hodlá stát knězem. Jeho partnerem na křídle je poručík Bob Boyle. Jeho zájem o zvířata ho přivedl až k péči o mladého klokánka, který byl nalezen bez domova poté, co jeho matka po porodu zemřela. Jo. Poručík Donald French z Riverside z Kalifornie pokračuje v zemědělských studiích, které začal v Texasu na univerzitě. Každý týden dodává zeleninu, kterou pěstuje domorodcům na sousedních ostrovech. A jeden z nejskvělejších pilotů u letky je tak stydlivý, že dokonce ani nezdělil reportérům své jméno. Součástí jejich úspěchu je velice úzký vztah každého pilota s vrchním seržantem Andrew Micklinem, jejich leteckým mechanikem. Pokud má pilot dojem, že motor nemá ten správný zvuk, je seržant Micklin ochoten zůstat vzhůru celou noc a rozebrat celý motor, dokud se problém nenajde. Aby občas uvolnili napětí, které se v nich hromadí po akcích, užívá si letka společných večírků při citronovém punči, který vyrábějí z citronů, které tu rostou. Ale když zavolá povinnost, jsou rychle připraveni. Jeden z velících důstojníků, kapitán Larry Casey, dříve zemědělský pilot z Oklahomy, a jakýsi mozek této jednotky říká, že s nebezpečím se člověk naučí žít. Bojová jednotka Černé ovce, pícha námořního letectva a postrach Pacifiku.
Rozsvíte někdo? Jo, výborně. Dobře, s nebezpečím se klidně všichni naučíte žít. Nechcete autogram? Teď mě poslouchejte. Nechci, aby vám to stouplo do hlavy. První chlap s hedvábným šátkem na krku dostane hned za ucho. Tak to teď určitě budeme mít víc práce na uších. Pojď, půjdeme. Moc hezký film. Zvlášť pro lidi doma, co vás mají rádi. No, to víš. Hele, pane. Co to máš? Tohle právě přišlo. Je to adresováno vám všem. Skocka! Počkej, všechno nejlepší. Plukovník Morris Parker. Dám si taky. Moje modlitby byly vyslyšeny. Dobrou noc, Gregu. To je paráda. Podej mi to. Sem, kam jedeš? Jak dlouho to potrvá, Gregu? Jsou to dospělí chlapi, mám je poslat zpátky na ubytovnu? Platí to i pro Jeba? Podívej, každý den tady nasazují krk. A teď se jim dostalo taky trochu uznání, a víš ty co? Zaslouží si to, včetně Jeba. Ale co bude dál? Budou myslet, že jsou neporazitelní a něco se jim stane. Nebo zemřou. Ale oni jsou bojoví piloti. Gregu, Zeky na 11. Párové, zaplatíme za tu skockou. Měla to být rutinní akce. Ale najednou bylo všechno proti nám. Natáčíme to na film. Okamžitě s tou vaší hrůzou odleďte! Gregu, Morris, jako bychom tu nebyli? Parker, vypadněte okamžitě s tím letadlem, nebo ho rychle sestřelím. Gregu, to by nám mohlo stačit. Pokračujte v práci, hoši. Olejový filtry, chladiče, spojovací kabely, karburátory. Zdá se, že letadla přece jen udržíme ve vzduchu. Morisi, chci s vámi mluvit. Gregu, je mi líto, že jsem na vás tak vyrukoval s kamerou, ale dozvěděli jsme se to před chvílí. Před chvílí? Miklina, kde jsi to sehnal? No to tady od plukovníka Parkera. Jak jste to sehnal? Děláte si legraci? Pro vás, chlapci, to bylo snadné. Potřebujete ještě něco? Tak mi dejte vědět. Gregu, vy taky, pokud budete cokoliv potřebovat, řekněte. To bych chtělo zapít. Andy? Já. Co si myslíš o tomhletom všem? Jsou to jen samý keci, ale ty součástky se hodí. Těm studentíkům možná vleze do hlavy, že jsou hrdinové, ale lítat v letadlech, který drží pohromadě plechovky, to není nic moc dobrýho. Napadí Eleonor. Jsi dobrý. Večer si. Ano, pane. Začni otevírat letadílka. Ale co mi... Kdo? Pospěš si. Ale kdo? Ty snad umíš jenom kdo nebo co. Dělej, co říkám. Jasně, Seržo. Veselý Vánoce. Fakt, že Japonci přestali létat ve dne, je povzbuzující. To se ještě uvidí. Přeskupují se a potřebovali bychom vědět, co mají za lubem. Děje se něco? Možná se pohnou dřív, než si myslíme. Sledovali jsme totiž dneska celý den Tokyo Express na západ od Rabaulo. Jeden z transportů se oddělil a my ho ztratili. Mířil sem na jich. Vezli tam vojsko? Ano, a hodně. Myslím, že tak 1100 mužů s těžkými zbraněmi. Na jich? Myslím, že míří na Bougainville. A to mi taky. Za 3 dny chceme poslat na tu pláž 1500 mužů a tak musíme vědět, kam směřuje ten transport. Nemůžete za ním třeba poslat jednu svoji fregatu? Přes Tokyo Express se nedostaneme. Ale mohli bychom je najít ze vzduchu. Nikdy jsme je neposlali tak daleko. Přišli bychom o ně. No a co Boeing? Jestli jsou černé ovce tak dobré, tak ať ten transport najdou. Boeing je ten nejlepší, ale to nezaručuje, že se tam dostane. Žádá ten moc, admirále. Toho jsem si vědom, tohle. Dobře, lady, tak pojďte.
Tvařte se klidně, nedívejte se do kamery. Tvařte se trochu zasmušile. Zasmušile, tak to je ono, dobře. Tohle půjde ve státek na dračku. Dobře, Larry, dobře, otočte se. Zaste zbraň. Stop! Paráda, jsi dobrý. Perfektní, zkusíme to ještě jednou. Tasíte zbraň, podíváte se, jestli je nabitá a nastoupíte si. Dobře. Tak ještě jednou. Čeká nás akce. Gregu, potřeboval bych taky pár záběrů s vámi. Vždyť za námi můžete letět s kamerou. Oho, myslím, že bychom se vám jenom pletli. Ale ne, opravdu ne. Poslouchej, Gregu, Morris by nám tady mohl vybudovat baseballové hřiště. Jo, a přiletí s nějakýma lidma ze studia. Některý z našich historik by se hodili na filmový scénář. Výborně. Ale teď nás čeká akce. Jo. Je ti zima? Já jsem si ho zapomněl sundat. Je ti zima? Nešaj mi na můj šátek. Bougainville je největší ze Šalamounových ostrovů, s nejvyššími horami, nejdivočejší džunglí a nejlepšími japonskými bojovými piloty. A my si tu lítali, jako by nám to tu patřilo. Tamhle je Gregu. Tak, do práce. Jenom jeden přelet a pryč. Čelí japonský letectvo. Měli přesilu 3-1, to znamenalo, že jsme museli manévrovat líp než oni. A to se dařilo, dokud nám nezačalo docházet palivo. Byli jsme skoro tak dobří, jak o nás říkali. Dali mi ten krém na celý ksicht. Vyfotili mě a pak ten chlap řekl, rozlučte se s těmi zastaralými holícími metodami, tohle je nejlepší. Ty se zholil jen proto, že tě točili? Jo. Dali mi za to $100. A já to věděla. Proč? Proč? Morris nám totiž říkal, že po těchto věcech je poptávka. Řeknu Morrisovi, jestli by nemohl zařídit něco pro mě a pro Roka. Prášek proti blechám? Aha, velmi vtipný. Sportovní vybavení, boxerské rukavice, trenky a takové věci. Je moc malý na boxerské rukavice. Jen se neboj, vyroste. A. Jako ty bojle? Jo, za to. Hele, tačko, pojďte, dokud jsou teplý. Hele, kde pak jste vzali párky, jo? Morris nám je se nechal poslat ze San Diego. Fajn, jsou ještě teplý. Jo. Hele, nechceš s náma letět odpoledne na Espritos? Jo, trochu si užij s hlavou na maz velitelství. Někdo tu musí pracovat, ne? No, jo. Tak zatím ahoj, jdeme. Tak jdeme. Kde jsi, Eli? No tak dělej, jdeme. Eli, už jdu. Espritos čeká. Jo. Letíš taky sem? Ale? Ne, myslím, že tu zůstanu. Sem, ty párky jsou vynikající, dáš si? Ne. No. Naposledy jsem měl párek, no. Myslím, že požádám o přeložení. Přeložení? A to jen tak? Já na to nemám, abych byla frontovou. No tak jsem, to nemyslíš vážně. Zdá se, že se mi tu nic nedaří. Zvláštní. A já myslel, že se ti to líbí. Líbilo, než začala ta publicita. Ale ono to nepřestane. Nepřestanou nebezpečné akce. Od kdy není válka nebezpečná se? Možná jde o to, co nám jako první věc říkali na zdravotní škole. Nedělej to, když jsi citově zainteresovaná. Nechtěla jsi být vojenské dítě. A žít na jednom místě, abys neměla nějaký vztah. A teď utíkáš. Bratra zabili před 21. narozeninami. Byl to dobrý pilot a byl to taky generálův syn. Jeho jméno bylo v novinách. A byl na seznamech na ty nejnebezpečnější akce. Neskončilo to. A já nechci, aby mě to potkalo znovu. No tak, pospíšte si, pánové, jsou tady, dělejte! Jo. Hele, Bregu, nepřepíhej! Ahoj, Larry, počkej chvilku. Co to děláte? Co děláme? No,
Ahoj. Několik admirálů z Perlu, záběry pro veřejnost. Ah, já dneska končím ve 4. Ve 4? No, to ještě budu mít práci, bude to chvíli trvat, víš? Jo, takže večer? Večer, ano, večer, možná, snad dobře. Večer. Eli, svez mě k nemocnici. Jistě. Díky. Doufal jsem, že po pár dnech tohle všechno skončí. Zmýlil jsem se. Zdálo se, že konec publicitě, kterou vyvolal plukovník Parker, je v nedohlednu. To se mi líbí, to se mi líbí. Gladys. Já jsem Larry. Isabel. Připadám si jako v nebi. A poslední, ale nejkrásnější z Jižního Pacifiku. No co pak je? Hey, ahoj. Odkud jste? To skvěle, udělejte pár fotek, dělejte. No tak dělejte rychle, potom. Dělejte. Žeme, pojď sem taky. Vážně. Tak, rychle to pojďte, ano. No to je ono. Podívej se. Poslouchejte, oznámte naše zasnoubení. Je to možný? Dobře, tohle parvě. Dobře, ještě jednou nás spolu vyfoťte, ano? To jsou ale krysy. Pane, děvčata slíbila, že se vrátí za hodinu. Jo, máte. Tak končíme, to bude všechno. Dobře, děvčata nastupovat. Co se děje? Jdeme. Co tvar dorazili? Hele, kam jdete? Kam mi to vezete? No hele, vraťte mi, my jsme zasnoubili. My jsme si mysleli, že si dáme drink s nima. Tak zase napiš. Dobře, díky, děkujeme, děvčata. Ale dobře, Dobrá práce, děkuji. Bude to hotové. Že se to snad zdálo, to nebyla pravda. Chlapcům ten incident s děvčaty moc nevadil. Zapomněli na něj skoro hned, jak skončil. Pojďte sem, pánové, pojďte sem, vezu vám noviny, koukněte se na to. Vážíte na to. Letka černých ovcí, jesna z Pacifiku. Teda. Tady, výkonný důstojník, sám velký, kapitán Lawrence Casey. Co je tam o mě a o Rokovi? Moje jméno tady není. Hele, to jsem já! Jo, to jsem já! Poslouchejte! Pilot, kterého se Japonci bojí snad nejvíc, je poručík Don Orly Oko French! Ale sestry zapomenout nechtěli. Pro ně to byla poslední kapka. Takže se všechny dohodneme. To znamená, že nebudeme chodit do ovčince. Jako kdyby neexistoval. Tak se nesmím vídat s Larrym? Jasně, je hrozný jako ostatní. Tak domluveno? Eli? Tak dobře. Jediný, co tu teď je dvoučlenná letecká hlídka nahoře na severu, pane. A kdo by to měl dělat? 202, létající dvojky. Je to vyhlídkový let? To ne, pane, ta oblast je plná zer. Dobře, tak taková akce by vám chlapcům mohla pomoct. Taková věc vyvolá publicitu, možná i článek. No a co potom bude s 202? No, myslím, že to bych mohl zařídit. Bedna z kocky dokáže udělat zázraky, ne? Co ty na to? Jasně, proč ne? Dobře, pane, tak jdeme na to. Dobře, domluveno, já všechno zařídím a děkuji, Larry. Lakáva končí. Tečila ráda. Roku, jdem do boje. Děkuji vám, seržante, děkuji. Chtěla jsem ti jenom vrátit tohleto. Končíme, Larry. Hele, omlouvám se ti za to odpoledne, promiň. Nejde jenom o tohle odpoledne. Jde o ten tvůj šátek, o tvoje pistole, o všechno. Oho, můžeme si přece o tom promluvit. Tady není o čem mluvit. Dokud se nezměníš. S Bohem, Larry. Larry, vidíš něco? Nic se neděje. Tamhle ostrov. Jak to, že je tam tak ticho? A co tohle, je to lepší? Doufám, že ty fotky nebudou rozmazaný. Zera, jsou nejedný.
chceš svést? Já. Můžeš mě vyhodit na letiště. Dobře. Právě jsem byla přeložena. Já? Je to do Nové Kaledonie. Škoda, že to není San Diego nebo San Francisco, když někam jedeš. Proč ne tam? Na Nové Kaledonii chtějí traumatologickou sestru. Myslíš, že tady ji nepotřebujem? Nemůžu tu zůstat, Gregu. Ty tu nechceš zůstat. A co se stane, když se ti tam nebude líbit? Zas požádáš o přeložení? Už jsi skončil? Jo, skončil. Ještě jednu věc. Jestli chceš utéct, dobře. Ale nic si nenamlouvej. Gregu? Zaskočili nás dvě zera, máme. Hele, co jste udělali svým letadlem, vy, studentici? No co, potřebuje to jenom trochu práce. A kdo to udělá, vy? A co film? No, nic moc, Gregu. Říkal jsem, že nás zaskočili. Já jsem se ale ptal, kolik jste toho nafotili. Já jsem říkal, že hodně málo. Zaskočili nás jezera. Víš, co budeš dělat teď? Jen pod zemou! Je to jenom krém na boty. Já používám neutrální. No, snižuje odpor větru a jsem potom o něco rychlejší. A to je velký rozdíl? No, tak to přirozeně záleží na pilotovi, ale někdy to opravdu mělo rozhodující vliv na výsledek celé akce. Aha. O, Nede, znáte majora Boeingtona? Ano, majore, kapitán Casey mi právě vysvětloval, že... Jen hlouposti. Nic jiného to nebylo. Casey, chci s tebou mluvit. Promiňte. Co se děje? Co po mně chceš? Máte nějaký fotky? Ne, oni nás, víš... Zaskočili zera. Jo. Víš, co myslím? Myslím si, že vy dva jste na ty fotky kašlali. Prostě jste si byli zastřílet. Chcete vidět své jméno v novinách. Měli jste štěstí, že jste byli sami. Teď mě poslouchej. Od teďka poletíte nahoru už jedině se mnou. Je to jasný? Ano. Zamířil jsem na Espiritus Marcus. Rozhodl jsem se, že je na čase promluvit si s plukovníkem Parkerem. Mohu vám nějak pomoct? Ne, dík. Gregu, rád vás vidím, co děláte? Jako obvykle, tenis, golf. To se mi líbí, vlastně to si musím zapsat. Jo, můžeme to použít, reportéři mají rádi takové vtipy. Taky můžete napsat, že rád stepuju. Posaďte se. Ne, díky. Prý jste dostali zera, díky tomu zůstanete na titulních stránkách. Jak víte o zerech? Zavolali mi to. Velmi vás chválí, když budete udržovat skóre, budou z vás mediální hvězdy. Nejsou tohle tajné informace? Ano, ano, ale já jsem napojen přímo na Pentagon. Takhle se dostanu k pořádným akcím. Tak moment, pane. Takže tu akci jste zařídil vy? No, já bych neřekl zařídil. Pomohl. Víte, velitelství potřebuje nejlepší piloty a já zase dobré zprávy, takže se mnou spolupracuji. Ruka ruku mije, chápete? A když přitom někdo zahyne? To je taky dobrá zpráva? No tak co? Ne, ne, takhle jsem to nemyslel. Ale jak to, že ne? Vždyť vy pořád chcete jenom hrdiny. Na lidi kašlet. Tak počkat, počkat. Nechte si tu svou spravedlnost, ano, majore. Určitě myslíte, že vy jste jediný, kdo v téhle válce něco dělá? Pletete se. Možná o tom vůbec nevíte, ale doma jsou lidé, kteří jsou vyděšení. Lidé chtějí číst dobré zprávy, lidé chtějí hrdiny a mladí lidé příklady. To, co jim dávám, není důležité pro vás, ale pro ně. Ale oni nemusí psát dopisy rodinám mrtvých pilotů, plukovníku. Já ano. A já vám teď něco povím, plukovníku. Jestli se stane něco jednomu z kluků, tak si vás najdu. Pokaždé, když se dostaneme blízko, tak to sítáme ze vzduchu. Určitě mají v džungli leteckou základnu. Ale na fotografiích žádné letiště není. Kašlu na fotky z průzkumu, Tome, já ti říkám, že tam to letiště je. No, asi je skvěle maskované. Ale to náš problém nevyřeší. Cokoliv by tam mělo letět tak nízko, tak nám to Japonci sundají. Dejte to Boeingtonovi a jeho chlapům. Už to dělali. Dokážou to znovu. Co kdybych přistál na pláži a zeptal se Japonců? Boeingtone, věřte mi, mně se celá ta věc nelíbí o nic víc než vám. Pane,
Až se vrátím, tak si sedneme a popovídáme si o plukovníku Parkerovi, když dovolíte, pane. Přepínám. Letěli jsme na Bougainville. V každé válce by měly být akce jen pro dobrovolníky. Ale nejsou. Tohle byla jedna z nich. Potřebovali jsme se dostat nízko nad nepřítele, abychom pomohli 2000 mariňáků, kteří se chtěli vylodit na ostrov. Dobře, kluci. Nezamotejte si kula do stromu. Připomínalo mi to střelnici. A my byli papírové růže. Našli jsme letiště, ale nebyla na něm žádná letadla. Jedna věc, která vám při takovéhle akci může pomoct, je okamžik překvapení, ale ten jsme neměli. Všichni na nás čekali nahoře. Zera na 11. Pozor, je za tebou. Brek to dostal. Máš ho, taťko. V pořádku, Jerry? Jo, je to dobrý, ale trochu se to klepe. Snaž se ho udržet ve vzduchu, Jerry. A sleduj taky tlak oleje. Neboj se, já poletím za tebou. Opatrně, Jerry, drž dost nahoře. A klidně. Hezky klidně. Jednotek krve. Pojedu s vámi do nemocnice. Opatrně. Opatrně s ním. Zvládli jste to, bude to dobrý. Gregu, jak mu je? Jak to mám vědět, ale něco vám řeknu. Jestli přece jen budu muset psát dopis domů, tak uvidíte. Kde je Larry? Je v pořádku, je v pořádku. Pojď. Kde je Larry? Dobrý je. Tak co? No, nic.
Nic. Taťko, víš, co je Jerry? Je pořád v bezvědomí. Zkoušej to. Vemte to. Já musím ven. Jen klid, Jerry, klid. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Už našli Larryho? Ještě ne, ale najdou. Já vím, že ano. To ty ses tu o mě starala? Mhm. Je to zlé? Jestli chceš letenku domů, tak musíš zkusit něco jiného. Zrovna teď by se mi domů moc nechtěl. Já vím. Lakávo, Lakávo, tady Dumbo. Slyšíte? Tady Lakáva, mluvte, Dumbo. Právě jsme našli vaši ovečku, kapitána Caseyho. Je v dobrém stavu, hned vám ho přivezeme. Jo. Roger, Lakáva, konec. Jo, dobře. Zmeškala s letadlo. Měla jsem vždycky potíže s dochvilností. Jo. Jo. Jsme letěli na 3 akce nad Bougainville. Naše letadla mají tolik děr, že vypadají jako švýcarský sýr. Kapitáne Casey, kapitáne Casey, jak dlouho jste byl ve vodě? Jednu fotku. Později, ano. Gregu, je mi líto, dělal jsem jen svou práci. A co s tím uděláte teď? Občas je každému z nás horko, ale vy jste nás šoupnul přímo do pece, Parker. A zítra nás čeká další taková akce. Já se pokusím. Musíte víc, než se jen pokusit. Dobře, ale nebude se jim to moc líbit. Jsou to moji muži, takže starost o ně přenechte mě. Dobře. Po prvních 2 týdnech v Pacifiku šel poručík French poprvé před polní soud za to, že vjel s nákladákem do velitelského stanoviště a zlikvidoval ho. Ne, Morrissey, nemohli bychom to změnit na neúmyslně vjel do stanoviště, nedokázali to, totiž nefungovali brzdy. Mač už a nech ho dělat jeho práci, Donne. O měsíc později byl ve vězení za to, že prohodil nadřízeného důstojníka skleněnou vílou. Spadl. Jistě. Casey, napadá tě něco? No, jednou mě málem potrestali kvůli nepořádku. O vás to mám tady, Jerry. V červenci roku 1942, když byl zadržen námořní policií za opilství, unikl poručík tím, že ukradl námořní dopravní letadlo a později s ním havaroval. Bylo to starý letadlo a chtěli ho dát do šrotu. Jen jednu věc, Morrissey. Vy tady píšete, že po poručíkovi Boylovi v současné době pátrají úřady v Sydney, protože jim ukradl a propašoval klokana. To není vůbec pravda. Koupil jsem ho od nějakého chlapa v baru a mám na tu koupi účtenku a všechno. To není žádný kradený klokan. Taťko, to není legrace. Až se vrátím do Sydney, tak mě zahnou. Tohle nikdo neuveřejní. Až si to Lard přečte, tak o nás zakážou psát. Co máte na džeba? Nic moc, jen to, že je mu 16 a k Marině se dostal protiprávě. Co? Co? Tak sedni si, sedni, tohle asi. Budeme muset změnit. Tak to už tu máme všechny. Kromě Caseyho. Tak co? Počkej, ne. Mám to. Propustka. Mám to. Na letecké škole jsem jenom opustil základnu. Jo, utek jsem bez propustky. No a co dál, no? Vrátil jsem se. Ty jsi utek bez propustky. Jo? Nekecej. Gratuluju.
Nezměnilo se to přes noc, ale plán plukovníka Parkera vyšel a všechno se uklidnilo. Pro plukovníka Parkera to bylo až příliš klidné a tak se nechal přeřadit k jedné bombardovací jednotce. My jsme se vrátili k naší práci a občas jsme měli štěstí. French dostal muniční skladiště v Nové Georgii. Dokázal jsem to! Teď můžeš otevřít oči, Frenchi. Měl jsi otevřený? Otevřel jsem je, až když jsem cítil, že mám sklo celý. Kdo je to s plukovníkem? Plukovníku Ferrisi, tohle je major Boeing. Těší mě, pane. Plukovník je náš nový důstojník prostých z veřejností. Už se velmi těším na spolupráci s vámi, majore. Dokážeme velké věci. A také jsem uslyšel, že vaši muži dnes ráno zlikvidovali sklad s municí. Cože, sklad? Ne. Sklad munice v Nové Georgii a myslím, že to by byl článek, který by stál za to. Tohle to je můj zástupce, kapitán Casey. My jsme dnes byli nad Novou Georgii. Novou Georgii? Ne, my jsme nebyli nad Novou Georgii. Byla to 125. Nebo letající dvojky. Nebo někdo z novozélandských pilotů, ty to vážně uměj. Jo. Ne, my jsme muniční sklad nezlikvidovali. Majore, děláte si legraci. Pane, to bych si nedovolil. Dáváte zprávy světu. České znění připravili. Překlad Zuzana Coufalová, zvuk Jaroslav Novák, produkce Filip Smola, Marcel Bauer, úprava dialogu Alena Navrátilová, režie českého znění Antonín Navrátil. České znění připravila firma Universal Production. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným Nova, 1998. Máme palivo sotva, tak domů! Trochu čaje? Ano. Japonci možná ovládají tyhle ostrovy. Ale pokud je tu tahle vlajka a špetka čaje, je tu i kus Anglie. Anglie? Anglie volá Lakávu. Japonci mohli hovor sledovat a teď vědí, kde jsou. Jeb je tam kvůli mně, jsem za to zodpovědný. Jdeme! Za druhé světové války velel major námořní pěchoty Greg Taťka Boyington letce stíhačů. Byla to sebranka ztracených existencí a bláznů, kteří se stali postrachem Jižního Pacifiku. Ve známost vešli jako černé ovce. Nova uvádí seriál Letka černých ovcí. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Mahdal, Petr Pospíchal, Miroslav Sajc, Michal Suchánek, Bohdan Tůma, Jakub Sajc, Martin Kolár, Ladislav Novák, Viktor Vrabec. Dále hrají v českém znění Regina Řandová, Dagmar Čárová, Marcela Tajchmanová, Jana Mařasová, Michal Jagelka, Martin Sobotka, Stanislav Lehký, Libor Terš, Jiří Kvasnička, Jiří Bakalář a další. Ochrana našich S v Pacifiku. Nová bojová letadla, která sjíždějí z výrobních linek v Americe, jsou rychlejší, údernější a schopná zasazovat těžší údery než cokoliv, co dokáží vyrobit Japonci. Bezpečnostní nádrže a pancéřování může být pro nepřítele luxusem, ale pro americké bojové letadlo jsou standardním vybavením. Americký bojový pilot, který je lépe vybaven a vycvičen než kdo jiný, převyšuje nepřítele až 20-násobně, ale každý má občas štěstí, dokonce i zero. Někteří z našich chlapců jsou sestřeleni. A proto jsou všichni piloti vybaveni čluny, soupravami pro přežití, odpuzovači žraloků a pistolemi. Stane-li se, že pilot spadne, jsou podniknuta veškerá možná opatření galantními chlapci od mořské záchrany, kteří ztroskotané kamarády vyzvedávají i v nepřátelském území. A tak může americké ESO hned zase do boje. Malý kousek Anglie. Ford!
to tu musí být? Řekl jsem ti, aby si hned běžel. Jak mám hrát s dřevěnou dvojkou? No. Koukni se sem. Co tady děláte? Neviděla jsi tu golfový míček? No, já jsem slyšela žbluňknutí do nádrže. Slyšela žbluňknutí? Do nádrže s vodou. A nekřičel jeden z vás for? Hele, to bylo varování, aby tady nikdo nedostal tím míčkem. Aha. Proč jste tedy nekřičeli pozor? To já nevím. V golfu se říká... Nancy! S dnešním večerem se můžeš rozloučit. Máme tam míček. A zítra večer taky, Bobby. A všechny další. Je ti to jasný, Bobby? Pochop, jenom jsme tu hráli golf. A je mi jedno, jestli tě už neuvidím. No, Nancy! No tak počkej přece. Já ztratil jsem golfový míček. No to určitě. Vypadni. Hned. No, stejně už byl oddělaný, no tak dobře, no. Jestli tě tu ještě jednou chytím, ztratím tvou kartu a dostaneš zase všechna očkování. Ten míček tam asi opravdu je. Slyšela jsem ho. Taťko? Lodě jsou před náma. Tak ještě jeden přelet a letíme. Nízké hlídky nad New Brightonem s rozkazem likvidovat všechny vlaky, nákladňáky a lodě se zásobami, které by vyplouvaly z Rabaul. Létat nízko je zábavné, ale i nebezpečné. V 15 metrech vás mohou zlikvidovat dobře vrženým kokosem. Občas má člověk instinkt, o kterém pak ví, že se jím měl řídit. Měl jsem nárok říct Boylovi ne. Domů to bylo daleko a neměl jsem už moc benzínu, ale účelem akce bylo odříznout zásobování. Jen jeden přelet, ty a Casey. Pak nás dohoňte. Všichni za Bobem, pláčko. Směrem k ostrůvku, kterému jsme říkali Anglie. Byla tam pobřežní hlídka, která nás už několikrát vytáhla z vody. Byl to nějaký Angličan, kterému tam kdysi patřila plantáž. Když se k ním Boyle dostane, tak ho dostanu domů. Prosím, Bobby, ať mi to teď vyjde. No,
asi spadne na špatný ostrov. Další takováhle směna a končím. Dnes nejdeš do Ovčince, he? Je mi jedno, jestli ho už neuvidím. Určitě. Jeden z nich chybí. Boyle. Casey, běž k vysílačce. Nancy. Naposled jsme ho viděli, když letěl k přátelskému ostrovu. Sázel 5-1, že bude do rána zpátky. Opravdu. Ne. Takže kód je 6511, čas kontaktu, 18 hodin. Máme ještě čas. Zavolej mořskou záchranu. Potřebujeme zítra Daka. Lakáva Dambovi, Lakáva Dambovi, ohlaste se. Já to vezmu. Co je, Lakávo? To je špatná frekvence. Je to mořská záchrana? To je přece Lard. Tohle to je mořská záchrana. Plukovníku? Ano, Boeingne, velitel Blake je v nemocnici s apendicitidou. A já mám velení mořské záchrany, dokud se nevrátí. Co potřebujete? Chceme Daka, pane. K čemu? Máme pilota na Anglii. Jste tam? Ano. Doletěl na ostrov, kterému říkáme Anglie. Tedy doufáme, že ano, snad doletěl. Je tam pobřežní hlídka, která nás už zachránila. Teď potřebujeme jen Daka. Bylo by to na vás moc, kdybych se optal na vojenské označení toho ostrova. Konga. Konga! Konga? Pojinkne to ale přes 600 kilometrů. Přece nepošleme Daka 600 kilometrů za nepřátelské linie. Musí počkat na ponorku. Už jsme to dělali dřív. Red nám Daka půjčí za pár beden. Pár beden skotské. Vyzvedneme našeho člověka a jsme pryč. Dřív, než se žluťáci probudí. Je mi úplně jedno, co jste vy a Red, tedy velitel Blake, dělali. Podle postupu vzdušné záchrany, pokud některý z pilotů ztroskotá přes 250 km za liniemi, musí ho potom vyzvednout ponorka. A jedna ponorka je právě u Rabaulu. A měla by tam v blízkosti vyzvednout jednoho letce. Zařídím, aby pluli do oblasti Konga. Měli by tam být asi do dvou dnů. A co když je někde ve vodě? Jak by se vám líbilo plavat tam dva dny? Já chápu, Boeingne, ale všichni tady nějak riskujeme. A já mám v téhle oblasti celou řadu pilotů a jediný způsob, jak je dostat zpátky, je řídit se předepsaným postupem. Navíc, generál Moore se vrací z velitelství a chce, abyste tu byl v 6 hodin na schůzi. Nemůžete letět celou noc, potom ráno sem a pak ještě odlétat akci. Proč to teď měnit? Lakáva končí. Ano. Boyle bude o den díl porážet domorodce v kartách. To nic. Thank you.
Nazdar, staříku. Nechcete s tím pomoct? Anglie, tak jsem to dokázal. Ne, tak docela. Tohle je Francie, Anglie je za kanálem. Peter Buckley. Bobby Boyle. Já se na to raději podívám. Nevypadá to nejlíp. Poslouchej, já jsem rád, že žiju. Správně. Kam šel? Král George. Král George? Tak mu říkáme, šel se podívat. Asi nejsme jediní, kdo tě tady viděl. Žluťáci? Kdyby se podíval tam dolů, možná by si viděl na vlastní oči. Ne, díky, radši vypadneme. No, není to luxus, ale stačí to. Jeho předkové pádlovali odtud až na Havaj. Na Havaj? Ano, 8000 kilometrů v oceánu. Bože, v jakém poměru sázeli na tohle? Řekl bych, že v dost vysokém. Hele, jak daleko je Anglie? Řekl bych asi tak hodinu za útes a pak kousek přes kanál. Víte, máš to tady hezky. Pro mě je to teď domov. Aspoň ti tu nikdo nechrápe. Neslyšel z krále, George. Našli jste ho? Našli jsme ho. Jak se cítíš? Je mi fajn, tati. Elizabeth, tohle je poručík Boyle, námořní pilot. To je dcera krále George, Elizabeth. Ahoj, děvče. Ahoj. Elizabeth má záchvat malárie, dával jsem jí chinin. Je ti lépe? Docela dobře, pokud nehýbu očima. Poslyš, tebe trápí koukáky? Koukáky? Ano, koukáky, oči. Jenom když s nimi hýbu. Čas na spojení. On legračně mluví. Lež. Lakávo, volá Anglie. Lakávo, volá Anglie. Mluv, Petře, slyšíme vás. Máme jednoho z vašich chlapců. Je velmi příjemný, ale asi trochu rád sází, že? To je pravda. Je popálený, ale není to moc vážné. Ovšem, bylo by lepší, kdyby se mu dostalo lékařské pomoci. Přepínám. Zítra večer bude v okolí ponorka. Vydržíte to tam s ním, prosím? Roger, nějak ho tu zaměstnáme. Petře, schovejte si stříbro. Ale tak nech toho, taťko, ano. Poslouchej mě. Já už jsem malárii jednou měl, ale oči mě nikdy nebolely a má k tomu vyrážku. Zeptej se sem, co by to tak asi mohlo být. Jestli je tohle malárie, jsem anglický král. Černé ovce. Anglie, je tam sem? Ano. Mluvte, Anglie.
Jsem je sestra. Aha. Jsem? Mám tady u nás jednu nemocnou dívku. Myslel jsem, že má malárii, ale poručík Boyle si tím není jist. Mohla byste nám s tím poradit? Přepínám. Jaké jsou příznaky? Horečka, potření. Pektorová, roku, go, iči. Bolesti ve svalech a kloubech, bolesti při pohybu očí a také vyrážka. Hodně kapalin a hodně aspirinu. Nemáte tam beladonovou tinkturu? Ne, jenom aspirin a chinin. Vydržte. To bude kantonová horečka. Když nedostane ty správné léky, může i zemřít. Čas vypršel. Vakáva končí. Roger, končíme. Promiň sem. Hektorova, kataka. Hektorova, ne. Počkej, Gregu. Já? Proč jste mě tak ustřihli? Když vysíláme víc než 2 minuty, riskujeme, že žluťáci zachytí vysílání a zaměří tak Petra. Ta dívka bez správných léků zemře? A... Co si myslíš? Má nějakou šanci, ne velkou. Hele, Jerry! Petr tě zachránil. Dá se tam přistát s L5. Je tam malá mítinka na opuštěné plantáži, možná tak 150 metrů velká. A teď asi zarostlá džunglí, ale i kdyby nebyla, L5 nebude mít dost paliva, aby se dostala na Anglii. Nějak to přece musí. Ne, to nejde. Mikline, vždycky to jde. Tak leď, dokud nenarazíš na japonskou tankovací stanici a natankuj, že jo? Ty se nelníš, Boeingne. Tak počkat, seržante. Co kdyby sebou vzal benzín v kanistrech? To je moc chytrý, synku, moc chytrý. Jenom mi ještě řekni, jak bys chtěl dostat benzín z kanistru v kabině do nádrže mimo kabinu. No, povedu malou hadici z nádrže do kabiny. A při klesání bych vylil benzín do hadice. Na hadici bych dal záklopku, aby mi to neteklo zpátky. Je to snadný. Tak fajn. Poletíš a zároveň budeš tankovat. Ne, myslím, že major by letěl a já bych tankoval. Boyle a já moc nevážíme. Taťka by to zvádl s námi oběma. Šťastná Linda by se s vámi dvěma vzadu nezvedla. Už tak by bylo letadlo hodně přetížený. A nikdo by nedokázal zvednout tak přetíženou L5. Nikdo! Taťka, ano. Jasně, že jo. Rozjížděl se 600 metrů. Má pravdu. Nebojte se, majore, mám to vymyšlený. Boyle neváží tolik jako tenhle benzín. To zvládneme. Kdo má strach? Hodinou zapadlo slunce a já jsem si musel dělat starosti i o něco jiného. Letěl jsem nad japonskými ostrovy jako papírový drak. Na klině plno benzínu a na ochranu jen 2 45. Jebovi to nevadilo. Tomu se to snad dokonce i líbilo. Tak teď zkusíme, jestli ten tvůj vynález funguje. Bude to fungovat. To doufám, synku. Jinak domů poplaveme. Dobře, hotovo. Funguje to. Já jsem o tom nepochyboval. Teď doufej, že se Casey spojil s Petrem. Vážím si toho, co dělají tvoji kamarádi pro Elizabeth. Zapomeň na to, taky jsi zachránil hodně černých ovcí. Myslíš, že to sem stihnou? O $10, že tu budou včas. To beru, kámo. Dobře, sázka se přijímá. Přímo před námi Anglie. Dávej pozor na světla.
Boeington měl pravdu. Půjdu asi počítat peníze. Jo, 20 babek. Na 9. Skoro pod námi, vidíš to? Casey se do Anglie dovolal a na obou koncích pole byly pochodně. Jen jsme nevěděli, co je mezi nimi. Žlutáci to nejsou. Jen na pobřeží. Stejskalo se vám? Jo, moc stejskalo. I mně se stejskalo. Jebe! Boyle, tady jsou léky. Jsem říkala, že se jí určitě udělá líp. Ale musíte se řídit těmi instrukcemi. Moc si toho vážíme. Taťko, někoho ti představí. Král George. Těší mě, Greg Boeington. Těší mě, majore. Mě taky. Majore, nedal byste si třeba trochu skotské, než poletíte domů? Děkuji, Petře, ale mám schůzku u generála. Jistě. Jebe, zatím natankuj. Ano. Jebe, chyběl jsem Nancy? Měla strach? Úplně se celá třásla strachy. Opravdu? A taky brečela? Jo, asi jo. Chudá holka. To pole je tak 200 metrů dlouhé, že? Spíš 150. 150? Bojíte se, že nezvládnete? Ne, ne, já to snad zvládnu. Ano. 150? Ano. Zítra večer tu bude ponorka a za pár dnů jste doma. Měl jsem to spočítaný. Že by tady Boyle přibral? Nedávej tam ty náboje obráceně. Ale Seržo. Bobby. Ahoj. Ahoj, Nancy. Jsi v pořádku, Bobby? Jistě to nic není. A kde je můj klokán? Ale za co to bylo? Ještě se mě ptej. Kde je Jeb? No, pár dnů tam bude Petrovi pomáhat. Kdyby měl nový ventily, tak by dokázal víc než 2200 otáček. Ale vždyť těch mám i 2100, ty majore. Jestli chceš letět se mnou, tak by ses měl raději přivázat. No tak, Stane, zmizni mi z toho letadla. Horečka už klesá. Jak se cítíš? Mnohem líp. Tak se zkus prospat.
Běž se porozhlednout kolem, dám tu pozor na Elizabeth. Je ospalá. Myslím, že bude v pořádku. Nedáš si trochu čaje? Ano. Já budu matka. A? To je jenom výraz, kdo nalévá čaj, je nazýván matkou. Obávám se, že smetanu nemáme. Ale cukr máme. Cukr stačí. Když se člověk podívá okolo, tak těžko uvěří, že je válka. Není to docela tak, Jebe. Japonci možná ovládají tyhle ostrovy. Ale pokud je tu tahle vlajka a špetka čaje, je tu i kus Anglie. Souhlasíš? Ano. Ale proč hrajete Ameriku, když vstyčujete vlajku? Cože, Jebe? My country tis of thee, sweet land of liberty, of thee I sing. Send him victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the king. Anglie se svou hymnou je tu déle než Amerika. God save our gracious king. Long live our noble king. God save the king. Send him victorious, happy and glorious. Long to reign over us. God save the king. Nedělej to. Dívala jsem se na tebe, já tomu neublížím. Eli, nevíš, jak s tím zacházet. Přetížíš výstup a všechno nám tady vyletí do vzduchu. No tak, ručičky dej, radši na mě. Tak jo. Ahoj sem, já jenom tady ukazuju Eli, jak se ladí vysílačka. To jsem viděla. Dá se na té věci chytit i Anglie? Já nevím, možná. Mám strach o to děvče. Belladonová tinktura není aspirin. Ráda bych věděla, jak se jí daří. Sem, to nemůžu. Larry, nebuď otrava, má pravdu, musí to ověřit. Jo. Příští čas kontaktu je v 9 hodin, musíme do té doby počkat. Zatím to nastavím. Ano. Tak. Dobrý, vše připraveno. Dobrá, tak se pojď projít. Jo, já to tu pohlídám. Kdyby někdo volal, zakřičím. No, díky sem. Kdyby se kdokoliv ozval, zakřič. To je mi jedno. Dostal jste přece přímý rozkaz, abyste tam neletěl. Jsem snad tady, ne? O to tady přece nejde. Až se vy dva nebudete hádat, tak už bude po válce. Na to bych nesázel, pane. Poznáváte tu vesnici? Kousek od ní jste letali hlídky. Pane, letali jsme tak nízko, že bych možná poznal číslo domu, ale celou vesnici, to nevím, pane. Je to tady. Na jich od Poňkora. Ano, pane. A co je tak důležitého na téhle vesničce? Dařilo se vám likvidovat zásobování z Rabaulu. Opravdu z té zmáčky. Snažili jsme se. Teď byli donuceni používat rezervní zásoby. Podle fotografií vzdušného průzkumu míří řady cisteren na jejich letiště. A hádejte odkud? Z vesnice? Správně. Když zlikvidujeme skladiště, tak jim pořádně zatopíme. A Gregu, můžete to udělat, jak budete chtít. Hlavně ho zlikvidujte. Dostaneme ho. Je 9 hodin. Měli bychom se už přesunout. Larry! Larry! Anglie. Anglie, volá vás Lakáva. Díky generátoru. Mluvte, Lakávo. Já jsem se chtěla zeptat na tu dívku, jak je jí? Už je jí dobře, vypadá teď mnohem líp. Ani nevím, jak vám mám poděkovat, Samantha. Znáte moje jméno? Jsem jasnovidec a vím také, jaká je barva vašich očí a vlasů. Blondýnka s modrýma očima. Řekl bych, že máte světlé vlasy a modré oči. Je to tak? To vám řekl Jeb. Jako vůdce naší vzpouly vám přece nemohu lhát, Samantha.
já myslela, že to byla revoluce. Vaši lidé to nazvali revolucí. Pro nás to nebylo nic jiného než hnusná vzpoura. Naše 2 minuty jsou pryč. Měla bych už skončit. Je to snad dálkový hovor? Co? Jak říkáte hovoru z jednoho města do druhého? Meziměsto. Správně. Když jde o meziměsto, až sem budete mít někdy cestu, zastavte se na čaj, zeptejte se Jeba. A navíc bych vám rád osobně poděkoval za to, co jste udělali. Lakáva končí! O, dobře, musíme končit. Ještě si promluvíme sem. Anglie končí. Co by byl život bez menšího rizika, že Jebe? Přesáhla si 2 minuty. No? No, možná máme velký průšvih. Proč? Japonci mohli ten hovor sledovat a teď vědí, kde jsou. Co teď budeme dělat? To je průšvih. Taky to rová. Kudžu dvíde. American signal wa. Konga des. Konga. Konga des. Jsme plánovali 4 hodiny. Námořnictvo mělo spustit útok na letiště kolem Rabaulu hned za úsvitu, aby měla Zera práci, zatímco my se pustíme do skladu. Asi 10krát jsem to všechno probral s Můrem. Vypadalo to perfektně, ale zase jsem začínal mít ten podivný pocit. Mikline, za pár hodin nás čeká akce. To chce zápalnou výzbroj pro mě a 3 další. Bude u níček, co? Doufej. Stejné! Zde se vzal! Promiňte, Seržo. Vyndej munici z Boeingova letadla. Ale já ji tam dal správně. A dej mu tam zápalnou munici. A jo. Nezvolej to. Casey, svolej ovce. Za chvíli nás čeká akce. Anglie volá o pomoc. Japonský mariňáci se vylodili. Je to moje chyba. Ne, já jsem tam měl zůstat. Já se do toho neměla plést, ale měla jsem strach o to děvče, kdyby se ten lék podal nesprávně, tak... Vždyť si jim napsala instrukce. No tak co budeme dělat? Hlavně si už příště nehraj s vysílačkou. Boeingne, já vám ale nemůžu dát daka, abyste tam letěl vybojovat svou soukromou válku. Máte na starost důležitou akci. Pane, ale právě na tuhle akci potřebuju daka. Co? Neřekl snad generál Moore, že tuhle akci můžu zorganizovat, jak budu chtít, pane. Boeingne, nepotřebujete daka. Pane, říkáte mi jako veliteli této operace, co já potřebuju, nebo co naopak nepotřebuji? Napíšu to do zprávy a až ta akce selže, hádejte, co vám na velitelství řeknou. Proč potřebujete na tu akci daka? O tom s vámi nebudu mluvit na otevřené frekvenci. A k čemu máte Scrambler? Scrambler se rozbil, pane. To je... Je jediný způsob, jak zlikvidovat byrokrata. Chovat se jako on. Jerry, ty poletíš s Dakem. Dobře. Seržante, kam to jdeš? To je naposled, co jsi mi poháněl letadlo. Chci mít jistotu, že se nebudeš vymlouvat. Aha. Chci odlítat hodiny. Daťko, letím s váma. Nemůžeš letět se spálenýma rukama. Tak poletím s Miklinem. Ne. Hele, taťko, Jeb je tam kvůli mně, jsem zodpovědný. A tak letí. Jestli chceš, abych to zůstal, tak mě budeš muset obráčit. Poslouchej. Až se ti něco stane, jestli tě zabijou, tak za mnou nechoď, Boyle. Tak běž. Bobby? Co? Chci ti říct, že kdyby se ti něco stalo... Jo? Tak se ti postarám o Klokana. To je všechno. Pohni zatkem, Boyle, tohle není žádný večírek. Sorodíci. Miluju tě. Bylo to riskantní, ale byla to jediná šance, kterou Jeb měl.
odletíme k Anglii a Duck přistane na laguně. Můžeme tam zůstat asi 10 minut a krýt je palbou, než k nám připlavou. Tedy, jestli ještě budou moct plavat. Nemůžeme vědět, jestli je nechytli. Ty jsi s tím klokanem tak dlouho, že už se páříš jako on. Miluje mě, Sergio, miluje mě. Nemáte sirky? Víš něco o tomhle letadle? Jo, tamhle má motor a tam ocas, co ještě potřebuju víc vědět? Že tu sedíš na nádrži. Stejně jsem už toho chtěl nechat, víte? Je mi to líto. Jednou se to muselo stát. Vypadáš dobře, už je ti líp, Elizabeth? Už je mi dobře. Neboj se, schováme se někde blízko pláže a v noci to zkusíme do Francie. Tam budeme v bezpečí. Otravové jsou ti dál blíž. Dobře, měli bychom tu vydržet do tmy. Nejlepší místo bude u potoka. Počkat, slyším korzáry. Já nic neslyším. Ne, já je slyším, Pítře. Tamhle. Mají Daka. Přistanou na laguně. Pojďme. Skrýši, my je zadržíme. Rychle, na pláž. Já je tu stržím a za chvilku jsem u vás. Na ostrově něco hoří, taťko. To je asi tam, co bydlí Pítr. Tambo, vidíte něco? Přepínám. Nic, taťko, ale slyšíme tu slabou střelbu. To je skvělý, Bregu. Jestli se střílí, tak ještě žijou. Na pláži někdo je? Král George a Elizabeth. Veliteli Dumbo, máme na pláži kamarády, opakuji, kamarády na pláži. Jerry, zavolej taťkovi, že máme všechny. Kdo se ukáže na pláži, je žluťák. Dobře. Veliteli černých ovcí, tady Dumbo. Veliteli černých ovcí, všichni kamarádi jsou ve vodě, pláž je vaše. Thank you.
chlapče! Teď rychle pryč odtud! To máte pravdu. Tak dělejte! Někdy jindy, Jebe. Nemůžete tu zůstat! My to vezmeme do Francie, máme tam jeskyni. S vysílačkou, lajkou a trošku čaje. Rozumíš, Jebe? Chyběl jsem vám, že jo? Chyběl? Jak to myslíš? Kdyby to nebyla dáma? Jsou to milí chlapci, ale zdá se mi, že velmi podivně hovoří. Hlídali jsme pláž, dokud jsme neměli jistotu, že jsou oba v bezpečí. Pak jsme se obrátili a letěli na to skladiště. Nevím, jestli plukovník Lard shledal, že je tak důležitý pro naši akci, ale my ano. No, ano. Skladiště paliva. Dostali jsme ho? Co myslíte? České znění připravili. Překlad Zuzana Coufalová, zvuk Jaroslav Novák, produkce Filip Smola, Marcel Bauer, úprava dialogu Alena Navrátilová, režie českého znění Antonín Navrátil. České znění připravila firma Universal Production. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným Nova, 1998. Bývala speciální jednotka zvaná Tucet špinavců. A takovou jednotku teď potřebuji. 12 vězňů, kteří nemají co ztratit. 12 vojáků pro sebevražedné mise. Jsou velmi dobří, ať je to kdokoliv. Seriálové pokračování slavného filmu Tucet špinavců. Každý čtvrtek a pátek na Nově. Epizodu ze seriálu Tucet špinavců. Dankova parta, první část. Americké spojenecké síly Jižní Itálie.
zemi a odkliďte odsud ty mrtvoly! Jeďte s sebou, ať už z toho mostu zmizíme! Zkusíme dojet až na jejich velitelství. Budou myslet, že ustupujeme. No tak otvoru, tak naskoč honem. Němci jsou přece vyhlášení výrobci aut, co je sakra. Tak naskoč. No, co je ono, co je ono? Ví někdo, kde mají být ti němečtí výsadkáři? Civize vzkazují, ať je necháme být a spustíme dělostřeleckou podporu, pane. Plukovníku, prapor majora Danka má potíže, prosí o dělostřeleckou podporu. Dankovi muži nejsou tam, kde mají být. Měli být tady. Tak zněl rozkaz. Pane, před hodinou dobili německé postavení. Ty rozkazy už neplatí. Jak je mám s třebou podpořit, když jsou jinde, než mají být? Zvalení vzkazují, že máte spustit dělostřeleckou podporu, jinak budete vystřídán. Dělostřelectvo se bude řídit původními rozkazy. Nestřílejte vy, idioti! Řidiči! Odvezte mě na velitelství dělostřelců! Ale já vás musím odvést do polní nemocnice! Nerad bych tě zastřelil, synu. Jsi jen desátník a já chci zabít plukovníka. Ano, pane. Ale nebyli tam, kde měli být. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Meriu! Zlikvidoval jste můj prapor! Majore, položte to, to je rozkaz! 80 mrtvých! 150 zraněných! Majore, ne, pověsí vás! Tak budeme v pekle spolu! Protože já tě zabiju! Zabiju, zabiju, zabiju tě! Vojenské vězení Marstentein, Londýn, Anglie. Bazar! To je vše, seržante. Zajímavé. Velmi zajímavé. Jestli pan generál míní interiér, tak má něco do sebe. Je takový betonově rustikální. Pane. Pohov, majore. No, omlouvám se. Chci říci, vojíme. Jsem generál major Wars, velitel 12. divize. Jaká pocta. Bohužel vám nemůžu nabídnout židli, ale klidně si sedněte na kýbl, pane. Jste pěkně nestydatý previd, co? Když myslíte, pane? No, už jsem seděl na horších. Takže co pak tu máme? Nástup k armádě v 15. první světová válka, medaile za statečnost a povýšení v poli na podporučíka. Stejná hodnost dalších 10 let. Mezi válkami se armáda koukala skrz prsty na lidi, co nechodili na West Point. Zvlášť, když se jmenovali například Danko. Nikdy jste nevelel, Danko. Vždycky jste byli jen zástupce, dokud jste nepřevzal velení praporu po mrtvém veliteli. A teď máte doživotí. Zařídil jsem si prázdniny, generále. To je moje věc. Kdysi tu bývala speciální jednotka zvaná Tucet špinavců. Tvořili ji takový zkrachovanci jako vy, Danko. Velel jim major Wright. Při poslední akci byl raněn a odeslán do státu. A takovou jednotku teď potřebují. A velet ji budete právě vy. Dostanete nejnižší možnou hodnost. Udělám z vás podporučíka. A když se stane zázrak a přežijete, dostanete milost. Proč, pane? Zvané šedé zóně. Když to nevyjde, nikdo nebude vědět, kdo dal rozkaz.
Jsem vážně šokován. To nemyslíte vážně, pane. Takovýhle návrh je přinejmenším značně neobvyklý. Za něco takového byste měli jít předválečný soud. Ta dohoda se mi moc nelíbí. Já jsem vám nenabízel dohodu, vážený. To byl rozkaz. Nerád vás opravuji, ale těžko mi můžete dávat rozkazy. Jsem přece vězeň. To řekl vojenský soud. Vy mi nemůžete rozkazovat. Můžete se mnou jen vyjednávat. Nehrajte si se mnou, Danko. Nejste tak vtipný. Nezapomeňte na jedno. Začínal jsem jako pěšák. Stejně jako vy. Jen mimochodem, nebudeme potřebovat někoho od vojenské policie, aby na nás při výcviku dohlížel. Ano. Pak bych doporučoval seržanta Batce, ke kterému mám opravdu vřelý osobní vztah. Rád bych, aby to byl on. Chcete ho? Máte ho mít. Musíte mě vodit za ruku, dokážu to sám. I když je to od vás milé, vy ďáblíku. Je to jen můj dojem, že mi generál Wolf zcela nevěří? Před. Určitě si tu připadáte jako doma. Jo, tak nějak. Pozor! Bože, tohle nesnáším. Dejte si odchod. Ano, pane. Sedněte si. Fíky, že? Ne. Jsem Feke. Feke. János, rodem Maďar. Jazykový expert, co? Trest smrti oběšením. Má ex-mantilka je Maďarka. Takže vy jste dělal u rozvědky. Ne. Nejdřív jsem byl v oddíle partizánů. Pak jsem přešel na západ k Američanům. Ti mě dali k rozvědce. Pomáhal jste s výslechy německých zajatců. Jenže jste byl k jednomu německému důstojníkovi poněkud hrubý. Poněkud hrubý? Pokud vím, byl ochoten spolupracovat. Spolupracovat? Ne. Nespolupracuju s chlapem, co vyvraždil půl mý vesnice. Zrušil jsem jeho pracovní smlouvu. Zabil jste ho? Jo. Pomaličku. No, Feky, měl bych o vás zájem. Tak co chcete dělat? Počkat, až vás pověsí, nebo jít se mnou zabíjet Němce? Leeds Dillon. 25 let nucených prací. Zapadělání a falšování. Jak vás chytili? Jak mě chytili? Ne, že by byli tak dobrý, to ne, ten kšeft neměl chybu. Byla to nádhera. Ale byl jsem hamoun a zčuchnul jsem se s místníma borcem a to byli tvrdí hoši. A ty matrice jsem jim švihnul. Hamoun. Prostě hamoun. Máma říkala, Dylene, ty lakoto, nechtěj mít všechno pro sebe, jenže já chtěl. A oni se mě chystali zabít. Tak jste utekl do... Jo, tak jsem se udal, ale furt lepší než koupačka v kyselině, nebo ne? Pane Líci, dostanu vás odtud. Potřebuju totiž padělatele. No, vítejte v mým světě. Který se mnou půjde za německé linie. Co?
Já to věděl hned, jak jsem vás viděl. Chlap, který v tomhle věku je jen podporučík, musí být dement, ale já jsem umělec. A musím to produmat, rozumíte? Když nebudete chtít, nebudu vám to vyčítat. Vážený pane, klidně mi to vyčítejte. A klidně si ty výčitky strčte, víte kam. Co si dát, dobře, odchod rozumím, a neotravovat rozumím. Mi vzduch. A na důkaz, že jsem se neurazil, vám zařídím u generála Vosse milost. A pak se osobně postarám, aby všichni londýnští lotři věděli, kde jste. Je to jasné? Tak na schlevenku. Pane? Vojín Líc se hlásí do služby, pane. Hele, salutuju a všechno, jestli já nejsem voják, kdo teda? Strejček sám vás potřebuje a mě taky. Nás oba, co? Tohle je letecký snímek ponorkových krytů v Bremerhavenu. Podle rozvědky se tam právě opravují nejméně 3 takticko-operační stroje. Tohle je poslední nálet na ponorkové kryty. Jak vidíte, čekali na nás. Těžké ztráty na strojích i životech. Žádný cíl nebyl významně poškozen. Německý radar nám nedovolil překvapující útok. Roznesli naše letadla na kusy, takže velení útok zrušilo. Velení spojeneckých vojsk, Londýn, Anglie. Radar je hned tady za zdí ve sklepě. Vyhodíte ho do vzduchu a letci zařídí zbytek. To vypadá prostě, tak proč já? A proč je to šedá oblast? Němci tenhle malý utajený radar nainstalovali přímo do prostřed nemocnice. Jde o skutečnou nemocnici s jeptiškami, knězi a civilními pacienty. A jak to máme vyhodit do povětří a přitom nikoho nezabít, pane? To už záleží na vás. Proto je to šedá oblast. A naši spojenci by z nás neměli radost, kdybychom zabili nevinné civilisty. A když bude zle, vy jste nevydali rozkaz. A žádné vaše jednotky ho nevykonaly. To jste řekl vy, ne já. Nešel jsem k armádě, abych zabíjel jeptišky, generále. Nejste v armádě, Danko. Jste vězeň, nezapomeňte. Řekněme, že to zkusíme. Nevypadá to tak zle a není to moc chráněné. Proč prostě nezničíme radar bazukou? Ne, musíte zničit celou radarovou místnost a to nelze bazukou. Stejně to nevypadá těžké. Bude to velmi těžké, Danko. Celé okolí je prošpikováno hlídkami. A proto budete mít německé uniformy, což bohužel znamená, že když vás chytí, nebudete váleční zajatci, ale špioni. Tudíž vás zastřelí. Jakmile? Máte 3 týdny na přípravu. Seskočíte 12. těsně za dosahem radaru. A v Brugách budete kontaktovat místního vůdce odboje, otce Lormána z kostela svaté Heleny. Otázky? Jo. Jak se vrátíme? Pokud včas splníte úkol, přistane tam v noci naše letadlo. A partizáni vás k němu dovedou. Upřímně doufám, že neodletí prázdné. Lebek, Jean. Narozen v New Orleans, výsadkář pyrotechnik. Doživotí za znásilnění paní plukovníkové. Jo, tak tomu říkal. I když tomu mockrát říkala i dost jinak. Někdy říkala, zlata. A jindy, jo, brouku. Ale když přišel manžel, řekla, znásilnil mě. Když nejde Roy, nejdu ani já. Váš bratr je hajzlík, Verne. Vy jste poslušný a silný, návrh platí jenom pro vás. Říkám, že bez Roje nejdu. To vás ale pověsí. Stejně jako vašeho bratra. Sakra, mám svázaný ruce. Nejdu já, nejde ani on. Pojďte sem. Roji, řekněte mu, ať to vezme. Má šanci přežít. Vás popraví tak jako tak. My jsme dobrý jenom spolu. On má svaly, já mozek. Pak je tedy jasné, proč jste dostali trest smrti oba. Nejdu já, nejde on.
Když nejde brácha, nejdu ani já. No tak budíš. Zbalte se taky. Jo! Fajn, Verne, jdeme. Ale kam vlastně? To nevím. Hej, pane, a kam jako jdeme? Fakt jste nechodili na West Point? Polní trestanecký tábor, Gloucester, Anglie. Dej mu pokoj. Seřaďte se! Boji, poklusem! Říkám poklusem! Hej! Slez za mě, ty skrčku! On mě rafnul. Ty už nikoho nekousneš, protože tě vyrazím z sobě! Ty zmiz, gorilo! Verne, zpátky! Baci, schovej ten obušek! Řekl jsem zařadit. Ublížil Royovi. To nebylo správný. A Roy mi řekl, abych ho sejmul. Jenže tu nerozkazuje Roy, ale já. Tak se zařaďte. Tak? Slečinky, tohle nedorozumění si vysvětlíme hned. Já rozkazuju, vy posloucháte. Jestli chcete, aby Vern někomu ublížil, ať ublíží mě. Zlámej mu kosti. Ještě okamžik. Podržte mi to. To bude problém. Podvádíte, pane. To není fér. Nebolelo to aspoň trochu? Ne. Tak to je zlé. No tak pojď, pojď. Uvidíme, co umíš. Jen pojď, pojď, pojď. Dobrý. Kouče to. Dej mu, Verne, dělej. Do toho, kluci. Zpátky, na sedla. Zmáčkni ho, zaber! Verne, možná si můžeme promluvit. Já se s váma bavit nechci. Nebo chcete tancovat? No tak zmáčkni ho! Jou, Roji! Koušeň jenom vás, Verne! Zlomu vás! Usměr! Nebo tě ho ukousnu! Tak jo, Roji. Mám teď začít s vámi? Nebo vysvětlíte Vernovi, že velím já? Co? Hele, cokoliv nám nařídí, je v cajku, jo? Když myslíš, Roji. Tak pomozte Vernovi vstát. Jak se zdá, tohle malé cvičení nebylo vůbec zbytečné. Baci, nechci už vidět, že používáte ten obušek, jinak se postarám, abyste ho snědl k snídani. Ano, pane. Byla to celkem zábava. Mou čapku. Pozor! Pravo v bok! Pochodem v chod! Slyšel jsem, že máte přezdívku Tarzan. No jo, to je takovej vtip. Vychovali vás šimpanzi? Ne,
Ne, před válkou jsem chtěl hrát. Byl jsem tak trochu herec. Jak to myslíte, tak trochu? No, předváděl jsem pánský plavky, pro obchodňáky a tak. A pak mě jeden chlápek pozval na kamerový zkoušky, že prý budu příští filmový Tarzan. Johnny Farrell, nový Johnny Weissmuller. Co bylo dál? Pearl Harbor. Narukoval jsem. Protože když je člověk chlap, nemůže se flákat po barech v Hollywoodu. Tak jsem přišel na chuť zbraním. A teď jsem tady. Proč jste napadl kapitána? Nevěděl jsem, že je to kapitán. Byl ve sprše. Důstojnický nefungovali. A on neměl žádný vytetovaný frčky, než jsem opraštil. Proč jste opraštil? Vzal mi šampon. Kvůli šamponu? Jo, kvůli šamponu. Byl to speciální šampon. Pro manekýny. Takový jen tak neseženete. Tak jsem mu řekl, co to bylo zač, a on začal mít poznámky na mou... mužnost. Tak jsem ho sundal. Praštil se o poličku, dostal 10 stehů a... já 10 let. To je opravdu velmi smutný příběh. Depresivní. Co odtud vypadnout? Na sebevražednou misi. Na sebevražednou misi? Výhradně pro filmové hrdiny. Jo. Když se vrátím živej, bude to slušná reklama. Tajná mise za zády nepřítele. Jako Errol Flynn, nebo tak. Tak jo. Co bych neudělal pro kariéru? Pozor! Vy nevíte, jak se chovat, když vejde důstojník? Jsem vězeň, ne voják. I kdybyste byla opice, koukejte se postavit a zahlásit! Jankovská. Dejna. Vaci, vy teda umíte být milí, to se musí nechat. Takže zatím máme pár vrahů, padělatele, Maďara, milence přistiženého příčinu a židovského zabijáka jménem Moskovic. No. A Ferela, co málem hrál ve filmu Tarzana. Musím tě prošacovat. No, to si děláš srandu, ne? No, vidíte to, co já. No jo. No, vždyť je to dívka. Přesně tak, pane. Co na takové misi budete dělat s dívkou? Jeptišky jsou většinou ženy. Potřebuju někoho, kdo vnikne do nemocnice. Navíc vypadá v hábitu lépe než třeba Verne. Možná ne tak dobře jako Ferel. A potom tu máme Kejla Brodyho Amík, 10 let za pokus o vraždu Mexičana. Paco Fuentes, Mexičan, pokus o vraždu Amíka. To je on. Promiňte, pane. Vy dva se znáte? Mám je roztrhnout, pane? Jejich problém. Nechme je. Pane. Říkal jste, že jich bude 12, ale je jich jen 10. Já jsem 11. A 12? Seržant, přece bych tu svého milého batce nenechal. Tak, vážení. Místo 3 měsíců na přípravu téhle mise máme přesně 3 týdny. Při závěrečné zkoušce nás čekají jen 2 možnosti. Úspěch nebo smrt. Pokud misi úspěšně zakončíme, vyzvedne si nás letadlo. Ale to pro nás přiletí pouze v případě, že se nám podaří zneškodnit nepřátelský radar. Což je náš cíl. Takže pokud neuspějeme, nevrátíme se. To by, myslím, měla být pro všechny dostatečná motivace, aby výcvik brali vážně. Pohyb!
Když vás postřelí, bude váš život záviset na tom, jestli vám kamarád pomůže nebo ne. Musíte už začít myslet jeden na druhého. Moskovic je bez večeře. Já tě zabiju! Zabiju ho! Zabiju ho! Já ho zabiju! Zabiju ho! No tak. No tak. Líci, kolikrát budu opakovat, že nesmíte tak dlouho s tím nožem váhat. Musíte ho bodnout. Bodnout! Říkal jste, že potřebujete padělatele. Jsem padělatel, ne vrah. Tak se radši naučte i zabíjet, synu. Protože když budete váhat v boji, zůstane živý Němec a mrtvý padělatel. Teď si dva dobrovolníky, Jankovská! Já taky! Lebek! Ty se máš. Tentokrát ze předu. Jo, no tak, hele. Dej mu. Budeš tuhej, než se vzpamatuješ. Myslíš si, že jsem krokodýl a že potřebuješ no nový. No tak, Lebek. No tak, pojď, dělej. Dobrý. Jseš v pořádku? Dej no. Hele, dej no. Já ti nechtěl ublížit. Dobře. Myslím, že byste měli vědět, že slečna Jankovská seděla za zabití muže, obviněného z toho, že jí znásilnil. Chytrému napověz. Teď už asi nebudeme mít velkou rodinu. Seřaďte se do dvojic k nácviku útoku. Tak pojď. Dělal si ramena, tak pojď. Uvidíme, kdo je tvrdák. No, pojď. Já tě zabiju. Jo. Tak. No, tak jo. Tak už dost. Už všichni zalezli? Jo. Snad se přes noc nevzbouří. No. Díky. Musíme je donutit, aby fungovali jako tým, jinak nás čekají problémy. Fuentes a Brody se navzájem vraždí. Leeds a Moskovic jak by smet a Roy s Vernem se starají jen o sebe. Až budou v boji, dají se dohromady. To už bude pozdě. Musí se přestat prát navzájem, aby se naučili bojovat s Němci. Víte, seržante, odvedli jsme pěkný kus práce. Možná si potřebují jenom trochu vyrazit. Uděláme si výlet do Londýna. Do klubu Commonwealth. To snad nemyslíte vážně. To je důstojnický klub, nevidí nás tam rádi. Ale to jistě jen proto, že nás neznají. Řekněte Lícovi, ať sem přijde. Čeká ho trocha padělání. A řekněte té bandě, že jedeme na výlet. Bude to velmi zajímavý večer. Hezky do pozoru. Budu stručný. Máme dostatek stráží, které hlídají každý východ, včetně okýnka na záchodě. Takže kdyby někdo chtěl náhodou utéct, pofrčí rovnou zpátky do vězení. Ale jinak, jděte hezky dovnitř a užívejte si. Poslyšte, nepotřebujeme na to lepší vohoz. Vypadáme dost zanedbaně. Ale ne, Američané nic takového nepotřebují, mají nás tu rádi. Tak jo. No, to je fajn. Nenechte si nic líbit od šarží. Tak jdeme. No, jak dlouho to vidíte? Tak na 5 minut. Navíc určitě ne.
Co je to tu za otrapy? Ať se vaši lidé připraví. Slyšeli jste? Dejte tam ty zátarasy. To je policie. Já si rádi. Budu sržat Smerle. Verné, tady to! Začala se nám tu rvát banda Yankeeů! Ale to je nehorázné, absolutně nehorázné. I hned vám tam posíláme vojenskou policii. Seržante? Dáme jim ještě 5 minut, ať si trochu užijí. Dobrá! Těžký se zamilovat. Tak dost, ty hned přestaňte, dost říkám. Díky bohu, majore. Heidweit, Quentin Heidweit k vašim službám. Okamžitě tu lůzu zatkněte. Ano, ano, všemže. Seržante, zatkněte je. Pane. Samozřejmě jen obyčejné vojáky. Ale to není fér, pane, tihle se tady prali. Nesmysl! Důstojníci by se nikdy nesnížili kervačce s takovou lůzou. Nikdy. Kdyby nešlo, o provokaci. Udělám to, pane, ale hodlám podat formální stížnost. Podejte si, co chcete, ale nejdřív je zatkněte. A pokud jde o ostatní, raději se všichni pěkně potichu vzdalte. Zmysle tiše a rychle, jinak si vás budu nucen poznamenat. Ano, pane. Díky, pane. Není zač? Výtečně. Tak jdem. Proboha, tady to ale vypadá hotová pohroma. Ano, pravda, strašlivé. Ale bez obav, během uzavření to tu jistě dáte do pořádku. Uzavření? O čem to proboha mluvíte? Nové nařízení. Pokud dojde někde k veřejné potyčce mezi vojáky, zařízení je během šetření nejméně 2 dny zavřeno. Nikdy jsem o takovém nařízení neslyšel. Zde, prosím. Je to nová vyhláška. A teď mi, prosím, předejte klíče. Klíče? Jistě. Pokud tak neučiníte, čeká vás tvrdá pokuta. 500 liber. 500? Budu muset rovněž podat stížnost. To je vaše právo, pane. Adresujte ji na TŠJV přímo k mým rukám. Ano. No. To radši zavřu, než aby se tu potloukala tahle verbež. Jsme klub pro gentlemany. Ano, ovšem. Ten člověk se neumí chovat. Verne, posuňte ten bar, bude se hodit. Dobrý, co? Co jste to řekl tomu majiteli? ČJV nebo tak? To ČJV. Tucet špinavců jeho výsosti. Takže tady za mnou vidíte maketu nemocnice. Na ní si vyzkoušíte, co máte dělat. Plán je následující. Přesně v 16:00 jsme na místě. Jankovská vstoupí do špitálu, co by je ptiška. Do 16:10 vyřídí stráž u zadního vchodu a odvede všechny civilisty do kaple. V 16:15 zahájí partizáni předstíraný útok na německou posádku.
16:17 přeruší Roy telefonní vedení a Vern zneškodní strážné na věži. Brody a Fuentes se postarají o případné posily z posádky. Lebek a Bac proniknou přes půdu a zničí radarovou místnost. Fekie a Leeds půjdou za Royem a Vernem k přednímu vchodu. Ostatní vás budou krýt. Slečinky, šlo to. Ale příště už to nebudou Němci z překližky. A teď obrázek! Ty, Moskoviče, co jsi vůbec dělal před válkou? Byl jsem čistič. Zametal jsi ulice? Odkud je ten kluk? Z Hollywoodu. Už chápu. Ne, dělal jsem pro mafiány. Baxi Siegel, Majer Lenský. Když potřebovali někoho uklidit, zavolali mě. Jsem zabiják. Zabíjíš lidi? Jo. A ty ses do něj navážel? To nebylo chytrý. Hej. Proč ta nervóza? Ještě nikdy jsem nezabil úmyslně člověka. Ještě nikdy. Ty už jsi někdy někoho zabil, Feky. Člověka? Ne. Jen nácky. Víš, že máš štěstí, že jsi v partě se mnou? To mi řekni proč. Protože nedovolím, aby tě zabili. Opravdu? Jo. Udělám to sám, až se vrátíme. Tak jak jste? Poklusem ke mně! V pořádku, pohov! Mluvil jsem s generálem Worsem. Je to tu, zítra skáčeme. Všichni v téhle místnosti, kromě Batce, máme nějaký škraloup. Jsme vězni. Většina z nás nikdy v životě nic důležitého nevykonala. Ale to se zítra změní. Když uspějeme, skončí německé ponorky na dně. A spoustě úplně neznámých lidí zachráníme život. Takže zítra, pánové, dámo, budete všichni do jednoho ti nejdůležitější lidé na světě. A všichni se vrátíme. V českém znění hráli Svatopluk Skopal, Karel Pospíšil, Ivo Gýbl, Bohumil Švarc, Ondřej Kepka, Martin Zounar, Jana Páleníčková, Martin Zahálka, Matěj Hádek, Filip Raimond, Jan Pohan, Daniel Rous, Ivan Jiřík, Zdeněk Hruška, Lubír Olšovský, Jan Dolanský, Radek Vaculík, Jaroslav Vlach a další. Překlad Jiří Brian a Kateřina Brianová, zvuk Filip Maňhal. Produkce Ivana Prejdová, Mirka Rychlá, dialogy Zbyněk Ryba, režie Zdeněk Štěpán. České znění připravila produkce AS, vyrobila Česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným, Nova 1999.
uvádí epizodu ze seriálu Tucet špinavců. Hrají v českém znění Svatopluk Skopal, Ondřej Kepka, Ivan Richter, Zdeněk Hruška, Lumír Olšovský, Karel Pospíšil, Ivan Jiřík, Martin Zounar a Jan Dolanský. Dankova parta, druhá část. První den mise, nacisty okupovaná Belgie. Odpočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teď se přesuneme do polí dál od hlavní cesty. Zkontrolovat zbraně. Madre Dios. Co budeme dělat? Vypadneme odsud, co jinýho. Ticho. Já bych taky. Hlavy dolů a ticho. Jsou ti, co mluví německy. Feky Moskovici! Tady jsme. Přestaneme se schovávat. Když potkáme Němce, budeme postupovat klusem, jako bychom plnili rozkaz. Vy dva, pokud nás někdo osloví, řeknete, že nás poslali prověřit podezřelý hospodářský statek. Jasný? Javol. Fajn. A teď dvojstup jako správní němečtí vojáci. Seržante! Tak pohyb, dvojstup! Ve dvojicích, poklusem, plus! Jsme podle vás urazili, pane. 6 kilometrů, možná 7. Všichni k zemi! Od těchto hlídek se musíme držet trochu dál. Vědí, že tu jsme. Jenže nevědí, že vypadáme jako oni. Co když narazíme na hlídku nebo na zátaras? Hej, naše doklady jsou perfektní. Ale co když se budou ptát na něco, co neznáme? Oni nám to divadýlko nespolknou, nejsou blbí.
Zátaras. Řekněte svým mužům, ať vystoupí a ať si okamžitě připraví doklady ke zvláštní kontrole. Na tohle nemám čas. Gestapo vydalo rozkaz kontrolovat veškerý provoz na téhle silnici. Ten čas si radši udělejte. Máme rozkazy prověřit každé vozidlo. O žádných takových rozkazech nic nevím. Kdo je vydal? Jaká jste jednotka? Poručíku, víte o tom, že tu máme americké komando? Už jsme našli padáky. To vím, vy idioté. Kam si myslíte, že jedeme? Někam na piknik. A víte i to, že mají německé uniformy? A cestují německým autem? Jak se jmenuje velící důstojník posádce? Plukovník celé přece. Jen pro jistotu, poručíku. Ať se vaše muži vystoupí. Zeptali jste se mě a já jsem vám odpověděl. Tak? Poručíku, buď odpovíte nám, nebo budete muset odpovídat na otázky na velitelství gestapa. Jednáme podle výslovných rozkazů majora Hoffmana z gestapa. Dobrá. Slezte! A ukažte své doklady tady těm trotlům. Jedno stup! Pozor! Neradi vás obtěžujeme, poručíku. Šmite. Tahle drzost vás bude ještě mrzet. Míním vás nahlásit. Vaše jméno? Fekl. Jánuš. To není německé jméno. Ne. Maďarské. Jo. Není ti nic? Co se jí sakra stalo? Zrovna zabilal nácka. Teď je jich sezóna, ne? A nech si ty keci, jo? Nebo co, hombre? Nebo vás srovnám, brody. Nebavte se a padáme odsud. Uklidte ta těla. Zůstaň to, postarám se o tělo. Já ho zabila, tak to udělám sama. Tady to je. Feky, spojte se s nimi rádiem. Tvařte se jako, že umíráte a že jste ten... Poručík Schmidt. Jo, řekněte, že vás přepadli američtí vojáci v německých uniformách. Co to vyvádíte? Že vyrazili směrem na Maldagen. Chcete, aby nás zabili? To snad... Hej, poslouchejte. Vědí, že tu jsme. Jen dvě místa v okolí stojí za to, aby tam směřovalo komando. Radarová stanice v Brugách je blíž, tak je pošleme na Maldagen. Ať nechají půlku vojáků kontrolovat jiné vojáky na silnicích. Ať podezírají každého německého vojáka, co uvidí. My se teď převlečeme za vesničany. No jo. Nacistické velitelství Belgie. Našli těla Schmidta a jeho lidi. Jsou mezi námi a Maldagenem rozestaveny zátarasy? Ano, pane. Stavíme každé auto, každou hlídku. Zatím se neobjevili. Jsou velmi dobří, ať je to kdokoliv. Vidíte, Steinere. Ano, pane, ale je jen otázka času, než... Než co? Než je chytíme, pane. Nebo než udělají to, kvůli čemu jsem přijeli. Kde bylo nalezeno tělo poručíka Schmidta? S ostatními, pane. Těla ležela nahromadě v lese, jako nějaký odpad. Na hromadě v lese. A jak
nám náš stateční poručík Schmidt mohl dát tu zprávu. Měl snad u sebe vysílačku? Ne, neměl u sebe vysílačku, pane. Ta byla v nákladňáku. A když ho našli, natahoval se snad Schmidt v nákladňáku po mikrofonu? Ne, pane. Auto tam nebylo. To jsme nenašli zatím. Hmm. To proto, že jsou v něm Američané. Odvolejte všechny zátarasy do Maldagenu. Ale proč, pane? Protože já prostě nevěřím informaci, kterou nám předalo americké komando. Jedou do Brook. Oni tam už zřejmě dávno jsou. Díky rozkazům, které jsem vydal, měli dost času se tam dostat. Tak, řekněte hlídkám v Brookách, aby stavili každého německého vojáka, kterého neznají. Vydejte okamžitě všem civilistům nové průkazy a předveďte k výslechu na gestapo každého, kdo se neprokáže nově vydaným průkazem. Ano, pane, ale když hned nepošleme posily do radarové stanice, nedáme jim čas zaútočit? Ne. Musí se nejdřív spojit s partizány a na to potřebují čas. Zatím nechci, aby věděli, že na ně chystáme past. Kostel svaté Heleny, Brugy. Možná najdeme způsob, jak přesvědčit místní odboj, aby se tak ochotně nevrhal na pomoc americkým parašutistům. Neupadla vám nahoru kniha? Ne, nechal jsem ji tam pro vás. Francouzské cigarety jsou větší pokušení než německé. Před válkou jsem přestal kouřit. Otče, nemůžu to riskovat. Ale mě vychovali jeptišky. Znám v nemocnici každý kout, každou myší díru. Ale taky znáte každého člena odboje, každou buňku. Když vás chytí, zabijeme vás. Prosím vás o to. Budou kvůli nám trestat vaše lidi. Chci vědět, jestli si neděláte iluze. Příteli, mí lidé si nedělají o Němcích žádné iluze. Odplatou za to, že američtí sabotéři zavraždili německé vojáky, nařídil říšský plukovník Heinrich Zeller popravu nejméně 12 obyvatel města
pruky! Nacistické velitelství druhý den. Jsou všichni na svých místech? I s posilami plukovníku. Dobře. Hlavně, ať všechno vypadá, jako kdyby se nedělo vůbec nic neobvyklého. Nechtěl bych je vyplašit. Rozkazy už jsem vydal. Dobře, Steiner. Brzy vyrazím a převezmu velení osobně. Je to moudré, pane? Ne, nejspíš ne. Ale ani Achab s velrybou nejednal moudře. Achab, pane? Moby Dick, americký román. Četl jsem to jako kluk, doporučuji. Díky, pane. A jak to dopadlo s Achabem a velrybou? No, radši si to přečtěte, nechci vám zkazit zážitek. Svět není jenom Wagner. No, doufám, že ten Američan ještě žije. Rád bych ho poznal. Co je to? Nový německý průkaz. Každý civilista ho musí mít, dokonce i jeptišky. Ta dáma ho bude v nemocnici potřebovat. Tenhle je můj. Říkal jste, že máte někoho na padělání. Líci, pojďte sem. Dokážete vyrobit takový průkaz? Otec vám zajistí vše potřebné. No, maličkost. Feky mi pomůže s němčinou. Dobře. Otče. Kdy ten průkaz vydali? Dnes ráno, proč? Je to obvyklý den, kdy je vydávají? Ne, to není. Už to ví. Už na nás čeká. Sakra. Co bych za to dal být teď doma, to ti povím. Doma s rodinou. Tam vím, kdo jsem. A když jsme s bráchama, tak to je věc. Jsme všichni tak silní a hrdí. A taky tancujeme a zpíváme. A všechny hezký holky chtějí tancovat jedině s lebekama. Tak tancujeme. A zpíváme a potíme se a smějeme se. Prý si ji znásilnil. Věříš tomu? A mám? Ne. Dobře. Umíš si představit, jak se procházíme po Bourbon Street? To mě jako zveš na rande? Jo, první masopust po válce. Co říkáš? Já nevím, myslíš, že se vrátíme? Víš, co říkal Danko, všichni se vrátíme. Bojím se. Ten nápad s hábitem mě taky děsí. Pod ním by nikdo neměl nosit zbraně. Ani v něm zabíjet lidi. Je to prostě rouhání. Jo.
Ale Bůh chrání zamilovaný, ne? Nechrání spíš blázny a opilce? Každý budem chodit do svého kostela. A taky mezi lidi. Do města mezi lidi. A na kolenou budeme houpat haldy dětí a zpívat jim baladu o Heleně. Pardon? Dejna se už mají převlíknout za Jirtišku. Tak pojď. Spojenecké letectvo Manston Field. Přesně za 25 minut napadnou partizáni Němce 5 kilometrů odtud. Naše letadla jsou už ve vzduchu, takže nám zbývá 45 minut na zničení radaru. Bez obav, pane, bude vás krejt starý Jim Bowie a Davy Crockett, že opako? Ty dva vejtahové ale zařvali, to nám spíš pomůže svatá Anna. Já se snad dám na víru. Možná ne. Moskovici, feky, vezměte německé uniformy. Pro jistotu. Pro jakou jistotu? Pro jistotu. Nevím přesně proč. Kdyby na nás chystal překvapení. Kdo? Celer. To zní osobně. Možná to je. Co není v pořádku? Co? Já nic nevidím. No právě. Vědí, že tu jsme. Tak proč tu všude nejsou vojáci, tanky a kulomety? Vy byste je sem nedal? Nelíbí se mi to. Je tady nová, co? Ještě jsem jí tady neviděl. Máte pravdu. Vypadají všechny stejně, ne? Jako vojáci v uniformě, taky je nerozeznám. Ano. Asi máte pravdu. Běžte dál, otče. Děkuji, synu. Velice rád vás vidím. Takže, důstojný pane, co vás sem přivádí? Mé duchovní povinnosti.
Ale co vy tu děláte? No, řekněme, že jsme připraveni uvítat společnost, která se má brzy dostavit. Neomluvitelné. Používat nemocnici k bitvě. To musím ihned sdělit biskupovi. Jdeme. Obávám se, že návštěvu biskupa musíte odložit. Vy ani ta sestra nesmíte opustit nemocnici. Jsme vašimi vězni. Kněz a jeptiška. Musím vás ochránit před Američany. Kde jsou ostatní sestry? A pacienti? Jsou v kapli. Mé dítě, proč se na mě nepodíváte? Proč pořád tak klopíte oči? Je to jeptiška, plukovníku. Neslyšel jste o cudnosti? Je to cudnost, sestro? Nebo něco jiného? Nerozumí, co říkáte. Neumí německy? Co francouzsky? Vous parlez français, je le mans? Je parle français. Bien. Možná umí jen anglicky. Plukovníku. Je hluchoněmá, plukovníku. Učí hluché děti znakovou řeč. Proto jsme také tady. Omlouvám se, otče. Děti najdete v bezpečí kaple. Vemte si Moskovicovi papíry a buďte tu s Lícem. Udělejte mu propustku, aby se dostal do nemocnice. Podepište plukovníka Cellera. Dobře, ale co vlastně hledám? Němce. Venku žádní nejsou, takže budou nejspíš uvnitř. A nebo je má někde připravené pro případ, že se něco semele. Když bude čistý vzduch, zapalte si u zadního východu cigaretu. Za 10 minut zneškodní Vernon a Roy stráž na věži a odříznou telefon. To ovšem nezůstane bez odezvy. A Němci pošlou do nemocnice posily. Fuentes a Brody se je pokusí zadržet na jediné možné přístupové cestě. Když půjde vše podle plánu, otec Lormán a Dana dorazí také k zadnímu vchodu a vy, Moskovici, nám dáte znamení, že můžeme dovnitř. Musím se dostat k východu a varovat je. Hemží se to tu Němci. Půjdu s vámi. Otče, doufám, že vás má rád. Snad ne tolik, aby si mě hned vzal k sobě. Vystřelí klidně i na jeptišku. Ale tahle jeptiška jim to vrátí. Když bude nejhůř, snažte se jich zlikvidovat co nejvíc. Pak si u východu sundejte košily. Ať vás poznáme. Když to stavíte takhle, pane, nevím, jak bych mohl odmítnout. Co říkávala máma? Najdi si práci. Ne. Že je život malér za malérem a pak umřeš. Nikdy jsem jí to nevěřil. Ale asi měla recht. Vernone,
To je ale hrozný, že to teď říkáš. Fakt hrozný. To dal? Plukovník Celar. Vážně? Plukovník je vevnitř. Tak se ho na to zeptáme. Vy idiote, jistě, že je vevnitř. Dal mi propustku, abych mu přinesl novinky z posádky. Takže teď mě k němu dovedete. A to hned. Šel! Za 4 minuty zaútočí partizáni. Opustil hlídku, kdo je to? Prý musí mluvit s plukovníkem. Propustku. Žádného Millera neznám. Millera? Ne, to udělali chybu. To má být Moskovic. Moskovic? Jo, jako v té říkačce. Každý chce milovat, každý chce snít, ty jsi hold nacista a já začni. Lebeku, líci, feky, jdeme. Moskovic má problémy. Jdeme! Střílej! To bude dobrý. Neboj se, neboj. Americké komando u předního vchodu. Americké komando, dělejte! Pohyb.
Boha. Panenko Marie, milosrdná panenko Marie. Máme rande, nezapomeň. První masopust po válce. Aldi, děti na koleno. Pohyb! Běžte, odnesu ji do kaple. Doktorovi, k Lepeku, jdeme, pohyb! Krucinál! Himmel, Herrgott! Co nevidět, to začne lítat, mučáčo. Musíš otevírat zobák, co? Vyhodil auto. Já... No dobře, Paco. Tyhle jsou tví. Myslíš, že to dokážeš jen ty? Co chceš sakra dělat? Hrát košíkovou. Díky tobě. To jsem rád, že žiješ. Protože až se vrátíme, budu tě moc zabít. Nejdřív dostanu já tebe. Jo, typický Paco. Línej až do konce. Pospěšte si! Myslím, že jsme odepsali. Je to tak zlý? Máme 3 minuty na zničení radaru. Můžete si zahrát na Tarzana.
Teď už nemá smysl spěchat. Vyhrál. Jsme se přece jen sešli. Jakou máte hodnost, příteli? Proč se ptáte? Protože bych jen těžce nesl, kdyby nade mnou zvítězila nižší šarže. Plukovník. Díky. Pojďte, podporučíku, vybouchne to. Mám letecky jídlo a léky pro váš tábor. Nějakou dobu se tu nebudete smět ukázat, dokud vše neskončí. Otče, je mi to líto. Moc líto. To bude dobrý. Verne, budeš mi chybět. Nebude to trvat dlouho. Vydržíš to. Myslel, že se mě zbavíte. Odneste ho. Úkol splněn. Vracíme se v 8. Díky, že jste poslali tak velké lema. Klub Commonwealth, Londýn.
soukromá jízda. To je škoda. Možná buďte radši, že jste o ní přišel. V českém znění hráli Svatopluk Skopal, Karel Pospíšil, Ivo Gýbl, Bohumil Švarc, Ondřej Kepka, Martin Zounar, Jana Páleníčková, Martin Zahálka, Matěj Hádek, Filip Rajmont, Jan Pohan, Daniel Rous, Ivan Jiřík, Zdeněk Hruška, Lubír Olšovský, Jan Dolanský, Radek Vaculík, Jaroslav Vlach a další. Překlad Jiří Brian a Kateřina Brianová. Zvuk Filip Maňhal. Produkce Ivana Prejdová, Mirka Rychlá, dialogy Zbyněk Ryba, režie Zdeněk Štěpák. České znění připravila produkce AS, vyrobila Česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným, Nova 1999.